Hezký den z TV Střelnice. Poslední domácí utkání ligové sezony, ohlédnutí za zápasem v Boleslavi a přípravy na pohárové finále. To jsou hlavní témata tohoto fotbalového týdne. Začneme s tím posledním. Očekávaný vrchol sezony, podještěcké derby ve finále poháru fotbalové asociace nás čeká příští středu. Už je rozhodnuto o autokarových zájezdech z Jablonce. Pro domácí fanoušky je vyhrazena celá západní tribuna stadionu v Mladé Boleslavi a tak bychom byli velmi rádi, kdybychom ji zaplnili naši klubovou barvou. Určitě, přátelé, přijeďte v zeleném. A připomínáme, že i na sobotním utkání budou ke koupi vstupenky na pohárové finále. Do Boleslavy se teď ale vrátíme i v krátkém ohlédnutí za posledním zápasem. Bolka nás ani na počtvrté nedokázala porazit. Tak vlastně z těch tří vzájemných utkání bych řekl, tohle bylo nejtěžší, jednak tím, že bylo vlastně už několikátý v řadě v tom týdnu. Trošičku tam byla taková jak fyzická, tak psychická únava, stejný soupeř pořád stejně, takže těžko se něčím překvapovat. Ale nám nevyšel hlavně první poločas, kde nám chyběl pohyb, nasazení, takový vyšší tempo hry. Dostali jsme branku po takové jakoby běžné situaci, dlouhý out. A tam jsme udělali několik chyb, prohrávali jsme, ve druhém poločase jsme se zlepšili, ten výkon šel nahoru, vyrovnali jsme, celkově si myslím, že ta druhá půlka už měla parametry, to byl dobrý zápas, oba týmy měli šance na to, aby strhli to vedení jakoby na svou stranu a nakonec asi zasloužená remíza. Naším dalším soupeřem pak bude ostravský Baník. Na podzim jsme na Bazalech tak trošku šťastně vyhráli brankou až z poslední minuty. A v sestavě Slezanů proti nám ještě nastoupil nyní už jablonecký Jano Greguš. Bohužel právě výborný slovenský reprezentant v sobotu bude díky karetnímu trestu pouze na tribuně. Tak mrzí ma to dost, protože chcel jsem hrát proti Ostrave. Už aj s chalanmi jsme si před několikými zápasmi písali, že se těšíme na tento zápas a že to bude určitě vyšperkované, tak na nešťastie to vyšlo tak, že som stal 4 žlté a hrať nemôžem. No. Myslím si, že to určite nebude ľahký zápas v prvom rade. Myslím si, že Baník sa vždycky proti tým lepším súperom dokázal aj v minulosti vyhecovať. A myslím si, že keď budeme hrať svoju hru a agresivite sa im vyrovnáme, tak uspejeme. Je velmi pravděpodobné, že Janko Greguš nebude jediným, kdo se z naší obvyklé sestavy na hřišti neobjeví. Týká se to především ochránce naší branky. Vlastimil Hrubý se totiž potýká se svalovým zraněním a tak je docela možné, že ho na golmanském postu zastoupí Michal Špit. No, takže do toho zápasu s Baníkem vlastně do branky nastoupí Michal Špit. Je to vynucená absence kvůli zdravotnímu stavu Vlasty Hrubýho. Děláme všechno pro to, doufáme, že se nám podaří vlastně Vlastu uschopnit na ten středeční zápas, důležitý, ale nevíme to. Musíme si počkat vlastně na to, jaký bude vývoj toho zdravotního stavu a na druhou stranu Michal Špit nastoupil v Boleslavi, odvedl vynikající výkon, takže věříme, že vlastně bude schopen plnohodnotně nahradit Vlastu. Tolik k týmovým přípravám na poslední domácí zápas. Pokud se týká našeho programu při něm, toužíme i po novém klubovém rekordu v návštěvnosti za celou sezonu. Abychom překonali ten 14 let starý, musí do hlediště na Střelnici přijít minimálně 5108 diváků. Pozvěte proto všechny z vašeho okolí, bylo by velmi příjemné zakončit skvělou sezonu i touhle krásnou diváckou tečkou. Fanzona se otvírá ve 4 hodiny. Její sobotní atrakcí mimo jiné bude i pozvánka na finále letošního McDonald's Cupu prostřednictvím střelecké soutěže. Zápas s Baníkem pak začne v 17:15 a my se na vás těšíme. Na skvělé jablonecké publikum i tentokrát.